Takže právě jsem v lyžařském středisku Turach, výška nějakých 2200 metrů nad mořem. Je něco okolo 9. hodiny ranní a to jsou první jízdy, moje už teďka druhá. Kdy pojedu dolů a zkusím udržet mobil. No, pojedu do výšky nějakých 1800 metrů tamhle dolů do střediska. Tak, jsem tak ve dvou třetinách sjezdovky. Mobil jsem udržel. Takže je to dobrý. A krasojízda pokračuje. Tak a jsem právě v 1800 metrech, 8 hodin 59 minut, teplota -7 stupňů, takže docela příjemně.